kloutě proti, pojď, stačí, pojď. Dané, teď ty, Dany, to je ono, Dané, a pojď, a zabal to, zkus to 50, to je ono, to je síla, jdeme do vápna. Skoda, od golmana, jo, Dany. Pojď, záda, záda. Dobře, pojď, pojď to vrátit, pojď to vrátit, Kudino, zabal. Pojď za něj. Pojď pomoct, Dany, Gora, pojď, chci hrát, hraje, pojď, pojď to vrátit, Kudo. Lidu, sám pro sebe, Kudo. To musí dej. Jdeme s ním, nenecháme ho dát! Dobře, Kolia. Nemůže hrát. Dohraj to. A běž, Dane, běž. Nevadí, Dane, stačí, stačí. O tam, Máro, to chce agresivně. Pojďte agresivně, dobře! Štěpíku, udělej ho! Zara! Dobře, a zatáhni odráží, pojď rá. Zara, Zara! Máro, sám! Adame, chtěj to znova, hadý! Lepší přihrávka, ale dobrý to bylo! Adame, když tak si nechci zpátky, ty se modlíš, co se děje, dobře! Dobře, Kubo, jo? Každá nová situace už prostě... Pojď to, Ondry! Pojď mu pomoct! Cukino, nemůže tam být sám na tu sedmu! Pojď! Vidím, víš. Tlačíme! Dobře, rozeberte to! Cukino, pozor tady, hele, budeš si zeptat! Pojďte mu pomoct! Pojď pomoct tomu Štěpovi, nemůže tam být sám!